Dámy a pánové, krásné sobotní odpoledne 16. červencové roku 2022 a dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na dalším ročníku Beronských slavností, tentokrát s letopočtem 2022. Ve jménu Zbyněk Struška budu vás provázet tímto dnešním krásným odpolednem, večerem, noci, možná i ránem. Uvidíme, jak dlouho se tady dneska spolu zdržíme. Za malou chvíli se tady představí Vicky se svojí show a zmrzlinohrádky. No a já doufám, že mezi nás i dorazí náš kamarád pan Zmrzlinka, pan Zarány. Vítej mezi námi v Moravském Beroně, ahoj. Má kamarádi, pojďme ho všichni hezky zamávat. Já bych řekla, že s tím jdete plácnout, ale tu máme ty zábrany. Takhle hezky přivítáme, zavoláme, ahoj. Tak, no, pěkně se... Dobrý kluci a holky, mé jméno je pan Zmrzlinka. Věřím, že mě máte všichni moc rádi. No to máme. Znáte mě dobře? No známe, známe. Pojď takhle dokola až tady za mnou nahoru na pódium. Tamhle, v tmavě modrém tričku, také a ještě jednoho. Tak, no a každý ode mě dostanete takovýhle speciální kopeček zmrzliny. Hele, jaká by mohla být ta zelená, co? Pistáciová. Kluci a holky, máte rádi pistáciovou zmrzlinu? A jakou máte rádi ještě? Jaká by mohla být tahle? Jahodová. Dobře, a jakou máte rádi ještě, co? Melounovou, čokoládovou, jakou ještě? Vanilkovou. Jakou? Šmoulovou, jo. A z čeho se vyrábí šmoulová zmrzlina? Ze šmoulu, jo. Tak jim to pojďme odpočítat. Připravíme si hudbu. No a pojďme na to. Teďka trošku fouká, tak dávejte pozor, ať vám kopeček neuletí. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Tak pinky dál a pospustujeme do toho. Opatrně. No a vypadá to, že máme vítěze. S sebou na památku. Tak utíkejte dolů. No a já bych potřeboval 3 šikovné holky, dívky, slečny. Tak, tamhle v šatech, tamhle v čepici a tamhle ve žlutém tričku. Tak, tady máš také kopeček zmrzliny. Ještě jahodovou a ještě jednu pistáciovou, prosím. Prosím, no a pravidla jsou stejná. Hej, jakmile vám to odpočítáme, nemusíte pinkat tak vysoko, ani vám ten kopeček neuletí. No jo, dobrou zmrzku, to vám hnedka někdo zbaští, to je jasný. Hej, jedeme! Výborně, pospozujem! No a tak to bylo teda také rychle. Prázdniny jsou téměř na začátku a i celé dnešní beronské slavnosti právě odstartovaly. No ale my s panem Zmrzlinkou už se budeme pomaličku loučit, no ale moc vám děkujeme, že jste nám pomohli tu zmrzku zachránit. Přeji vám krásné prázdniny, ahoj! Pojďte kamarádi za mnou pěkně. A my moc děkujeme a loučí se s vámi kamarád Vicky a Vickyho svět. Ahoj! Pánové, připravte se a v boj se dáme. Tak dalšímu boji, nech hotoví se. Yeah!
se milovat. Dneska sám, mám tady vedle sebe pana starostu z našeho partnerského města, ale nejdříve bych chtěl všem poděkovat, kteří se přičinili jakýmkoliv způsobem o organizační zajištění dnešních beronských slavností. Všem zaměstnancům města a všem těm, kteří to tady s námi spoluorganizují. Přeji vám pěknou zábavu, ať nám počasí vyjde, a nyní předávám slovo panu starostovi z polského města Běruň. Dziękuję bardzo, panie starosto. Słuchajcie, moi drodzy, dziękuję wam serdecznie za to, że zaprosiliście nas. Panu staroście Tomaszowi dziękuję za to, że zaprosił delegację z Bierunia, z Polski do was na wasze święto miasta, na wasze slawności. Cieszę się, że mamy takiego wspaniałego przyjaciela i że to nasze partnerstwo między Morawskim Beronem i Bieruniem jest naprawdę żywe. Przywiozłem wam tutaj od naszych mieszkańców Bierunia taką drobną niespodziankę. To są takie nasze całuski od Bierunia dla Morawskiego Berouna, dla pana starosty i dla wszystkich was. Chápejte to jako, że to są berounské pusinky. Je to takový dobrý zákusek, takže kdo má chuť, tak přijďte tady ochutnat. Jsou vám k dispozici od pana starosty. Ještě ideálně za světlo. Já odsvědím. Byla dobrá, jo? Dobrý moment, jo? Dámy a pánové, Debbie!